Davida necháme dospat, myslíte? Asi jo, tak dobře. Tak já mezi tím zapíšu, posaďte se. Tak to vás moc není dneska. Kdo chybí? Čížek. Čížek. Halama, Čížek, Prajzler. Dobře. Ano. Můžete prosím na záchod? Určitě můžete. Jo? Tak, připravte si domácí úkoly. Martine, máte? No, paní čtyřko, já jsem volal, že jenom nemám zase. Víte, že to je sedma. Jo? Prijen. Prijen. Co, já jsem volal, já jsem dospal. Jsem volal svoje záchod. Tak, sleďte se, udejte si vody, pice. Přezutí jste doufám. Jo. Dokouřet jste stačili. Máte dvě minuty pozdní příchod. Jo? Tak. Začnem. Open the textbook, page 76, the purple one. Pardon. Ten ředitel. Dobrý den. Děkuju. Vyřídím. Naschledanou. Tak. To byla paní ředitelka. Vzhledem k tomu, že máme stý výročí propitého, že máme stý výročí školy, tak se vedení školy rozhodlo, že to oslavíme i v rámci matury, takže maturity budou netradiční. Škola pro vás uspořádala automobilový závod na Aldrově a za 15 minut všichni se sejdete na parkovišti z areálu Aldrov. Kdo vyhraje? Je to závod mezi váma a ostatníma maturitníma ročníkama. Kdo vyhraje, nematuruje, má maturitu rovnou, vysvědčení dostane rovnou na parkovišti a může odjet a věnovat se dalšímu životu. Ostatní maturujou a kdo tam nebude včas, tak se závodu neúčastní. Tak, zvalit věci a ven. Run. Prosím. Sorry, hošku, já tu maturitu fakt potřebuji. To jsou parchanti, ty vole. Jdeš tam půjde? Kampak, pane řidiči. Dobrý den, dobrý den. Co se děje? Technický průkaz. Ano, ano. Víte, kolik jste jel? Nevím, pane řidiči, ale myslím si, že by to mohlo jít nějak urychleně, ne? To by mohlo jít, já myslím, že jsem taky nic neviděl. Tak jo, moc krát vám děkuju. Ať už vás neviděl.
vidím. Jasně, naschle. Tu Jirku zalil, no tak to ne, to jdu tudy. Tak, Jirka ze hry, mám to v kapse. Pohodička. Co to sakra, co to má bejt tohleto sakra, to snad ne? Jsi smyslel, co? Mám tě. No tak tohleto ale ne. Jedeš rod po silnici, jedeš rod do hodního druhý šrot a chce ho předjeti. Jenže ten první šrot nechce lehce kůži dát a začne motor svůj mocně důrovat. Ten to kalí, že? Ty jo. No. Pomal. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Pojďte. Ty vole. Tak to je v hajzu. Ne, ne, chci pohodě. Hele, hoši, na to kašlem, tohle vážně nemá cenu. Já teda nevím jak vy, ale já na tu maturitu zdarma kašlu. To se radši budu učit, než aby to takhle dopadalo. Kašlu. Jo, je lepší. Dobrý den. Posaďte se. Koukám, dneska je nás spousta, tak nám to krásně půjde. Kde máme Davida? Huje! Včerejší závody David prospal, takže dneska radši už nepřišel. Děkuju. Jak vůbec dopadly včerejší závody? Závod o maturitní zkoušky. Natálko. Pane učitelko, my jsme ty závody nakonec ani nejeli. My jsme se totiž s klukama demokraticky rozhodli, že ty závody nepojedeme, takže se radši všichni budeme učit.